Hey, přátelé, tady je Odysseus z kanálu Sewer Studios a dnes je tu se mnou můj kamarád Alderus, ahoj přátelé. A dnes je tu dnes tu máme poslední díl naší série Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Už je to tady 20. díl a už to dál pokračovat nebude, dneska to dokončíme. No jen počkej a uvidíme, tady zase kneš a pojede to ještě na další 3 díl určitě, ale. Jasný, že já jsem to největší noob na světě. No pamatujeme si na díl, kdy jsem hrál, já to byl takovej OP hráč, jo. Ale ty už máš spojence, jo. No to jsou, to je rebelská aliance, tady prosím tě. To nemá, jak by vás tady tolik. Většinou jsem zvyklý právě, když je tak nějaká taková mise, kde máš kámoši, takže tam máš dva, který hned na začátku zabijou, takový ty černoši, jako můžou na začátku horu. No tak tady toho jsou jen, no nejsou tu pořád, jo, za chvilku. Oni nepůjdou se mnou. Ty řeknou, ale dobrý, chci tě povolit, bojovat tady, no se tady jak má tam už někdo dáno. No ježiš, tak to bylo dobré, jo toto. To je toho nejmeč, porozumíš. To jako oni prostě si řekli, hele, tamhle naši kámoši umírají, ale my zůstaneme tady na schodě. Co to? Nějaký... Nevím, že to je. Ej, to je nějakou chudáka, ať chvilku. On ať vykrvácí, ne? Co to provést? To si nemůže vykrvácet, ne, prosím tě. Ze světelnýho meče. Co? To jako myslíš, že to nezahojí ráno? Ne, nezahojí, ale z toho nevytečí skoro nic, protože se ta rána vlastně... Vypadá. No, vypadá, já jsem nebyl přijít na český slovo. Dobře, na tohle. To nikdy nechápu tady, jak se někomu může prostě... No, nech je chvilku bojovat. A když já, když jim pomůžu, tak přežiju, když ne, tak asi možná taky přežiju, ale... Počkej, a kdo tam je? Nevím, nějaký Jedi. Jo, tak jo, ne, tak Jedi jsou zbytečný. A tak víš co, tady jsou tři Rebornové. Proti třem Jedi, to je... No to teď seš tady ty... Zabil jednou Jedi, no. Ale teď jdou proti Jediskému mistrovi, který je silnější. Ten by měl vydržet síly. Už jednou zabil, asi. Ne, nezabil. Máme blíží další? No to není další ten, který ho ještě nebyl. Umře, já nechci umřít. Tak ho našim. A to nemám uložený. To jim připomíná Majpa, jak hrál Mária, ty vole. To bylo jak. Ježišmarja, já jsem přišel o svojí kasy. Já si to musím restartnout. Samozřejmě, když mi to přijde, tak i hned to musíš restartovat. No, mě si teď přišel o většinu životu a o všechny štíty. A dost možná i o svého spojence. No. ne, to je tenhle ten hajzí. Nemám nějakou tok, tak... O 7 životů, to asi nevím, to asi nepřežiju, no. No. Oni když použil... Dobře, tentokrát to myslím zabít rychlejší, než mi zabijou toho spojence. Já nemám... Nebo je lepší nápad zabít je dřív, jak oni zabijou tebe. To je možná taky možnost. I když už to tolikrát přesekl, no proto. Spojím. Pro jako asasin. Spojence jste zabil. Kdy je ten další tam? Tady, ona je neviditelný hajzl jeden jak... Oni mají takový exoskeleton, jakoby. Tenhle díl bude mít asi jenom 10-15 minut, protože tahle ta poslední mi se prostě nebude trvat tak dlouho. Já jsem ale dělal mám takový potřeba, ty to vytáhneš na nic, když tak bude mít prostě dost času na toto pak nějak hodnotit celou série. To jo. Kolik díl se sobě ve 4? Jsem to nepočítal, pro jistotu. Asi ve 4, bych řekl. No tak to není ani čtvrtina celá série, ale blíží se to k tomu. No. Jsem byl takový prémiový host. Hele, já myslím, že jsem, že ho tady můžeš nechat, tady bude chvilku bludit a pak si řekne, ale víš co, kašlu na to, Imperium se zachrání samo. Ne, tak já aspoň ten díl trochu prodloužím, ne? Lidi, doufám, že vás ale bude... Ale zkus najít na ní s pistolkou. Jo, to je skvělý nápad. Snad za jednoho umře. To je tak dlouho umřeš ty. No na mě odrazí všechny moje střely, tak. Je,
A nemám rád, nemám 5 životů, to ne. Nech jenom pokoji. Já tě nemám rád, ne. A kolik si můžeš takhle tou force dobít životů? Moc ne. Jako nebyly tady nějaký bakty na tam dát to? Já žádný nemám. Jo, tam nebyl žádný, to bylo. To je nějaký nic. To jsou ty náboje, do ničeho, nevím do čeho. Tak pojď. Ne! Hádejte, kde je to uložený. Zase tam, co? Ježišmarja, teď ještě dostáváš na řík. Proč to nechceš to ještě? No. To je to opravdu trochu líp, jo? Tak. Dobře, a teď už neprodlužuju. Zajímavé. Prodlužujem. Umře. Já myslím, že nemyslím mít třeba jeho meč. Bohužel ne. Skoro, tady ještě bude tady jeden, věď, já už to taky zabil, jak ty, on to vždycky. Asi umřel, jo, to bylo rychle. No, tak to padlo. Vždycky z nich vypadnou tohle ty krystaly, já nikdy nevím, co se s nima dá dělat. Ty z nich můžeš udělat mítlový rostok. No, přívěšek. Nebo ještě pošití oknem tam tady na dubu. Jo, ne, nevím, kudy jsi myslel, tudy? Ne. No. Já musím tady nechat. Teď jenom kudy, ne? Můžu vždycky plachtit? Kyle Plachťar. Plachťar. Nebožky, to tady je taková hezká arena, tady se na to takhle nejíždí. Aaaa. Jako když řek spadne do arény. Tak je tam prostě necháme. Už jsem jedním pomohl, nebudu pomáhat všem. To přece Jediové nedělal. Nebudu je vodit za ručičku. Chci se naučit bojovat sám. To máš ho, dělej. Slow motion občas je i můj nepřítel. Umře! Přestaň mě blokovat. To se nevím. A bakta. A štíty. No, super štíty, tak jsem neviděl, co jdí. Víte co, prostě se jim tady zkusíme vyhnout, uvolnil jsem si to tady. A utečeme jim. Umřete, a další bakta, a další štíty. A už jsi zase jako na začátku. Já jsem neměl ani plně štíty, myslím. A desán, pan krokodílek. No, uteče to, srapy. Do kanálu. No, 51. Až na to, že je to krokodílek. A, Ježišmarja, to je. Vypadá jako... Ty teď já musíš zabít, viď? Vypadá jako Kovankin Monkey Lizard. To je takový zvíře otravný ze světa Star Wars. Tak, teď jenom zjistit, co tady musím dělat. Já možná bych je mohl zabít. A asi to budu muset udělat. Takže pět tam takhle nebo to tak? Nevím. Tady musel jako hledat zautočit, aby se... Možná. Tam dával čajový dýcharek třeba. Nebo si strkali světelný meč někam, kam nepatří. Taky možná. Jeden je mrtvej? Ne, jenom si ho rychle. Už je mrtvej. To je... A oni taky mají takovýhle jako speed a... No, speed nemají. Mají force push a... Škrcení a elektřinu. Je to z toho nároz do kůry, teď teda musíš kůry. Automaticky. Náhodou nebo... Teď si ještě myslím, jestli je to jakoby toho se může jako další mise, jo. Ale stejně, to už doděláme dneska. Teď prakticky jenom projdeme ničím labirintem, který jsme vlastně už procházeli na začátku hry. Když jsme získali asi ten meč, to jo, v tom díle si byl. Jo. Tak to je vlastně skoro ten stejný labirint a... Až potom to bude boss fight, no a to je všechno. Je ničím rozdílnej ten labirint, třeba je tam něco pan krokodýl, tak pozměně trošku uličku, otočil třeba šipkou směr někdy. Ne. Ale bude asi možná trochu poničený a budou tam trochu jiný cesty, takže to nakonec bude vypadat úplně. Takže to nakonec, takže prakticky v podstatě to není vůbec stejný. Vůbec nevím, proč dělal ten force speed, ale nějak jsem to tam měl. Jsi jako tam všechno pro náboj, jo, který stejně použijí, když střílí. Tak to je totiž takový zapeklý, tady jsou iluzní. Oh, zajímavé. Nebo je to glitch.
To mi nelíbí. Ještě rychle. Tak kdy tam máš prolíčnout? Asi teď. Hezký, no. Mám 24 životů. No, tak to není hezký pro mě. Your efforts are in vain. Tady takový do zvířátka jsem si vždycky dělal ve spore, ne? Takže do dvou, takže když půjdu do jedních dveří, jak spadnu do dní, když půjdu do druhých dveří, spadnu do dní, když půjdu do středních dveří, tak jsem šel správně. To říkal, jo. A spadl jsem do dní. Zkusíme tudy. No, nikdy to není ta prostřední. Jako vždycky se říká zvol Bčko, ale to Bčko nikdy nebude. O, příhodně umístěná trubka s vodou, že? Ano. Nikde jinde tam předtím nebyla, zrovna když tady hoří, tak je tady hodí. No ty víš, třeba tam byla. A hele, nesmáně se najde dokonce díl ještě další trubku s vodou. Jo, tady je. Kde? Už tam byla už. Ne, tam vracet ne, nebyla, nevěřím ti. Já jsem ji tam viděl. To jako, teď si pamatuješ, nebudeš nějak jakože instinktivní. Teď tu tak nějak jakože, nemám vůbec slyšení, co dělám. Aha, zkusím projít. Tudy zase. Ne. Myslím, že tady proudíme v kruzí. Kruhu. Šli jsme tudy jen jednou. Tak bude možná někdy nějaká průchozí ještě teda. Musíme to tu také obejít jako bylo. Ono, ty se ztratil. Ty jsi ale otravný. Edvarde, prosím tě, já jsem ti říkala, že se máš držet mapy. Ale mapy jsou pro krokodýlky. Ať... Co ty víš, krokodýl vždycky čeká za nějakým rohem, ne? A počkej, že tam projde ta lodička. Kra, kde je ta cesta? Tam má nahoře na svýpad. Kudy jsem přišel, no, to je. Lež ještě podívat na ten první díl, jak jsi tam přišel. No to bylo trochu jiný, ne? To tam nebylo. Ne. To je trochu jiná část toho věci. Sakra, pusťte mě tam. Já chci dovnitř. Když já, kdybych aspoň věděl, co dělat. Asi to nebylo. A na hádanky jsem špatný. Že nakonec ten díl možná bude ještě delší než... Yeah! Že ti to nenapadlo dřív! Jsou hejzlové. Nesnaším je. Nenapuším. Příhodně umístěná tajná. To zajímavé, na jakým pohonu tohle je. Starý prdící pohon. On si prdne, ten chlap, co tam sedí v té komorce a pak to jede. To je nějaký královský rozparovač prdne, nebo? A pak tady na druhé straně je další chlap v další komorce a tam si vždycky jako prdne. Takže v podstatě fazelový pohon. Ano. Čili bio pohon nějaký. Si mu přijde. No a tady už je poslední, ne? Ano. Tak se nemůžeme čekat, tak dostaneš naříz tím minimem životů, co máš. On 100 životů? Jo. Jo. A štíty? Bo. Jako něco. Nikdo nepotřebuje štíty. Welcome, Kyle Katarn. Welcome to the future. Your future's looking pretty good, Grimdasan. On the contrary, thanks to you, the weakling Jedi who scorned me will soon be erased from history, replaced by a new race of warriors. Strong warriors, warriors who know that the Force is not a shield to protect the useless, but is in reality a weapon to empower the worthy. None of that's gonna happen to San. Most of your shadow troopers are being mopped up by real Jedi, ones who've been trained to use the Force. The rest blew up with your ship. What a pathetic ruse. Isan to Fayar. Admiral? Admiral! Admiral Fayar, I order you to come in at once! I was wrong about you, Katarn. Your failure as a Jedi hasn't weakened you. Víte, ty cutsceny jsou možná dobrý, že teda, Alderu jsi naštvaný, ale já jsem tu cutscenu viděl už asi tak 10krát, bože. Jsi jako
získával skilly, abys pak ho mohl porazit tady, jo. Ne, jenom jsem tu hru už tolikrát vyhrál. Štíty. Příhodně umístěné, že jo, aby si náhodou nesebral pan krokodýl. Tam teď dělám dost velkou blbost, protože někdo reskou novou, takže teď se reskouká. Si ještě pamatuju strategie na to, tohle pos. Ale myslím, ale že je dost, že stejně dostaneš na řeč. Tak jsou, nevěřím, víš? Jsou to dvě možnosti, jak ho porazit. První je jít k těmhle tím slokům a mlátit do nich. A druhé je zabít přímo jako. Jo. Což je dost jako otravná věc, že já to radši udělám postavu. Craig, ten stop vydrží, když se říká, že světelný meč projde vším? Jo, ale chce to čas. Tak. To bylo to aspoň částečně? Já jsem myslel, že ho to zabije. Dobře, že první sloup byl neúspěšný. Přesuneme se k druhému sloupu. No bude se nadat zjistit, že si všechny rozbil k ničemu, viď? Já si moc dobře pamatuju, že to funguje. Znám ke kolik. Zaručen. A to se vyplatí, Horste, že? To se vyplatí. Ano, Pepi. Jak se jmenoval? Ne, nevím, jak se to jmenoval. Myslím, že Pepi. Já jsem teď nedávno... Ten blbec to schodil sám na sebe. Protože ho to ještě nezabil. Ještě máme jeden sloup, jeden. Pokud zavoláte do 5 minut, dostanete jeden sloup navíc. Já jsem teď viděl nedávno na videa šupu nějakýho... Jakýho hosta, ale s nějakou ženskou, jo. Asi o 60 milionů let mladší jak on. Tak to jí bylo kolik? 10 milionů. Takže ty blesky projdou tímto. Blesky projdou tímto. To už nejsou blesky. To jsou... Citoblesky. To není obyčejný. Ano, to... Yes. Zabilo. Jo, super, tak za to... To můžeš pohladit. Ano, můžu si ho pohladit, toho krokodýlka. Ne, si ho pohladit. Jo, tak na tom tebe. Je, to bylo tak vtipný, já ti povím. Chudák ani se na ním nepokřižoval. Ježi, to bylo za skok. No, dělal kříž ve vzduchu. Křižoval. Ne, je, přesně, tady, jaký kříž. Tady ty tady čekají jako, tak co, už to zabil? Jo, tam se, ruce, se zdává, no. Je to strap. Tam se jako jo, super, vyhráli jsme. Jako, jo, vyhráli jsme, ne, počkat, to je ten špatný chlápek. Je, to je tak, ten nejlepší sprite. To je tak sexy, no, toto. Ahoj, Luku, hele, tak jsem zabil posledního Sita. Až na to, že to byl Dark Jedi, ten je. Tak posledního Dark Jedi. A on hele dobrý, no, já se tady budu chvilku pokladit. It was the least I could do for the pair of mercenaries who saved the Jedi Academy. I know you've probably heard this before, but the New Republic is forever in the dead. You should have known it would take a failed Jedi to take out another failed Jedi. Kyle, you were never a failure. Luke, I know. I'll be happy to hold your lightsaber for safekeeping. No, I think I'll keep it. Ha! I knew it! Lando owes you 5 credits! Are you sure this is what you want, Kyle? I'm not saying I'm ready to join the Academy or anything like that. I mean, before I do anything, I figure that Jan and I have earned a long vacation on the beaches of Spira. And after that, well... After that, we'll see. Yeah. Take your time, Kyle. We'll still be here when you're ready. Thanks, and may the force be with you. Vůbec se mu natřese ruka. No, hlavně mu strčil palec někam do zápěstí, ale... to je vedlejší, netřese se mu ruka, to je hlavní. No, takže tohle je... Já myslím, že můžeš nějakým způsobem zhodnotit celou Let's Play sérii, jak se ti líbila. No, tak já vím, jak se mi líbila, ale... Důležitý, pro vás... Líbila vám? No, asi takhle.
Doufám, že jsem byl aspoň trochu zábavný, asi jsem byl trochu víc jakoby informativní. Informativní, to je jedno. Tedy když to byl se mnou tady Alderus, tak jsme měli trochu zábavnější díly. A doufám, že se budete nadále dívat na další moje série i na jeho série, i na MyPopovy série. Ale to nikoho nezajímá, to je. A co plánuješ do budoucna? No tak je tu naplánováno teda, co jsem vám říkal už asi na začátku každých posledních 10 dílů. Tohle vždycky. Už se blížíme ke konci a brzo bude pokračování tohohle Star Wars. Star Wars Jedi Knight Jedi Academy, kde opět občas budeš určitě se mnou. Určitě se objevím. Budu to tady smradit. Jo. Super. Nicméně tedy ještě mám pro tebe takovou otázku ještě. Odysseo, ty máš v plánu kromě Jedi Academy točit ještě jinou hru, že ano? Jsi říkal něco o Batman Arkham Knight, že ano, mám pravdu? Něco jsem o tom říkal, to je jedna věc. No, ale když jsem to konečně nainstaloval a hrál jsem to, tak jsem zjistil, že pro mě ty moje lagy v té hře jako nejsou zase tak špatný, ale když začnu natáčet, tak se to začne vážně sekat. Opravdu, jak se snažili opravit ty chyby, které v tom byly ze začátku pro PC verzi, tak já myslím, jako si nedokážu představit, že tohle bylo někdy horší, jo, jako. Ne, tak ono to je dobrý, ne, jo. Ne, při natáčení, jako tak jestli chceš jet na 4 až 6 FPS, jo, tak já nevím, jako. Měl jsem asi 15 nebo 16, to nevím, no, chvilkama. Jo. Chvilkama, když se nic nedělo, že ano. Jo. Nicméně tedy, tak tohle byla Star Wars Jedi Knight, Jedi Outcast v podání Odyssey, já jsem se tady někdy objevil. Pokud se na to dívalo, zanechte like, odběr. Nebo komentář, ten mi určitě zanechte, mohli byste mi třeba navrhnout, co bych měl hrát dál. Protože přece jenom Mike teď asi nebude natáčet, kdy on se zaměří na nějaké skeče nebo spíš na animace. Na dubbing taky, tudíž se uvolní jeden vysílací den v týdnu. A nějak se o to popereme my dva, no, ale asi myslím, že se můžeme už rozloučit, tady asi chceme nechat ještě titulky dojet. Ne, to ne, ale titulky jsou zbytečný. Ale ještě vám řeknu, že pokud se vám líbilo, když jsme hráli spolu, tak se podívejte určitě na ostatní díl, kdy jsme byli oba dva. A taky nějak se podívejte. Nějak to nezjistíte, takže se musíte podívat úplně na všechny. V popisku je vždycky napsáno, komentuje Odysseo a Alderus. A pokud vám ta líbila naše spolupráce, tak se podívejte na naší novou sérii Onlinovky pro dva hráče. Včera nebo předevčírem, já už si to nepamatuju. Vyšel první díl a samozřejmě v neděli vyjde asi další díl, tudíž předevčírem, už jsem si vzpomněl. No. Ne, špatně! Já mám takový příšerný přehled, o času nevadí, každopádně tedy za týden už bude tady jiný video s Odysseou, myslím, že na první díl se opět podívám na spolu a určitě. Někdy asi zdá se Super Studios. Ahoj! Já jsem tam plně, že...